Ahojte, tady Tom a Checkcard. Chtěl jsem dneska udělat živáka, jakože čtvrtek, jenomže víte, jak my to tady na Jižní Moravě v poslední době máme, nějaký ten tajfun, uragán, jsem tam nějaký to tornádo, včera v Lanžhotě, no a dneska tady u babičky se přehnala taková bouřtička, pěkná, ještě pořád prší. A já jsem chtěl zapnout internet a takhle ona vypnula napřed elektřina, to ta je vždycky, když jenom se ozve první hrom, případně přijde jeden blesk, tak už vypíná elektřina. Ta elektřina se zase zapla, ale nezapnul se internet, takže já to musím nějak udělat tak, že natočím aspoň něco a navíc ještě maluju u babičky, takže mi omluvte moje špinavé ruce, které ještě neukážu, protože fakt jsou hrozně špinavý, aspoň si tady čistím nehty zatím. Ale nejde internet, takže to je jasný, že nemůžeme dělat stream živej. Tak za to se omlouvám, ale alespoň vyhlásím soutěž k 750 odběratelům, čehož jsem dosáhl tuším předevčírem. A za to vám moc děkuju, jste úžasní, jak to přibýváte, já jsem fakt překvapený, je to fakt bezva. A vyhlásím soutěž, budeme hrát tentokrát o balíček Stick with Hockey, Czech Hockey, a to je balíček nálepek, vidíte, že mám ty prsty takový bílý, jako od malování, takže za to se omlouvám, to my tak na dědině občas máme, že musíme malovat a různý jiný práce dělat. A tady je 20 samolepek, z toho dvě limitované samolepky for English speaking people, especially for Eric, it is not with memorabilia stick, hockey stick, but stickers, stick like stickers, 20 stickers are here. No a on ten balíček stojí 200, že jo? To jsou nejdražší nálepky pod sluncem, co se prodávají aktuálně, že jo? Jedna vyjde na 10 korun, kdybyste chtěli tu novou ty nový balíčky, které vydali po 5 samolepkách, tak tam dokonce jedna vyjde na 12 korun, takže oni se s tím prostě nemazlí, jako fakt se s tím nemazlí, jako MK Cards. A taky je vidět, že se asi úplně jakože pod tlakem neprodávají ty nálepky. Ony jsou hezký, konec konců se můžete podívat na některé z mých videí, kde o těch samolepkách mluvím. Nedávno jsem je rozbaloval, hodně balíčků, asi 7 jsem jich rozbalil. 2 mi zbyly, takže jeden dávám do placu teďka a budu po vás chtít, abyste mi napsali pod video, kdo podle vás letos vyhraje Stanley Cup. Bude to Tampa nebo Colorado? So, do you hear me, Eric, or others from Canada, USA, Holland, Japan, just told me who will win Stanley Cup this year, Tampa Bay or Colorado? What's your, víte co, no, co si myslíte? Váš tip, napište, já tomu dám tak, dneska je čtvrtek, v neděli, do neděle bychom mohli to vědět. Teda, jakože byste mohli losovat, do neděle nebudeme vědět, kdo vyhraje Stanley Cup, to zdaleka ještě ne. Já jsem se díval na sestřih toho dnešního nočního zápasu, bylo to úžasný. Úžasný palát, jako jak to ten kluk dělá, tady ta série Stanley Cupová, jak se mu daří, to je naprosto neskutečný, ale nestačilo to na Colorado. Francouz nechytal a já se tomu nedivím, protože myslím si, že Kemper je jako lepší a Francouz je, já nevím, no, ale Vasilevský, ten měl slabý chvilky tentokrát, ale stačilo to, no nestačilo vlastně, protože Tampa jako prohrála, že? A za mě to Colorado má naprosto neskutečnou obranu, neskutečnou obranu, a proto může mít i poměrně podle mě slabšího brankáře. Takže ode mě je to všechno. Chcete-li vyhrát tenhle ten balíček s našima reprezentantama,
tak mi napište svůj tip. A když třeba připíšete, proč si myslíte, že ten váš tým by měl vyhrát nebo vyhraje, tak budu jenom rád, když napíšete prostě jenom Tampa nebo Colorado. Ale já si třeba napíšete, já si myslím, že to bude Colorado, protože proto. To by bylo, ale nenutím vás k tomu, ale rád bych věděl, co si o tom myslíte. Tak jo, to je ode mě všechno, mějte se fajn a na kanálu Czech Cards zase někdy. Ahoj, až mi pojede internet zase třeba.